Tak ke zrychlení dopravy, zejména v centru města, může přispět několik opatření. Jednak už tady zmiňovaná preference té hromadné dopravy před automobilovou dopravou. Nesouhlasím s tím, že by se tak příliš masově dělo. Uvedl bych příklad jedné z nejvytíženějších zastávek, a to IP Pavlova, kde tramvaje křižují magistrálu. Tam samozřejmě magistrála má přednost a když už náhodou má tramvaj zelenou, tak tam stejně stojí, protože auta najedou do křižovatky. Tedy tady se setkáváme s bezohledností řidičů osobních aut a potom s neřešením, tam by stačilo možná postavit jednoho policistu a auta by přestala najíždět a zastavovat v tramvajové trati. Souvisí to i s možností, kterou jsme tady diskutovali v tom prvním bodu, posílení, protože samozřejmě za současného stavu tam ty tramvaje stojí a nejedou, to znamená, nelze posílit ani linky, protože tam prostě víc tramvají dnes neprojede. Co se týče autobusů, tak tam bychom podpořili vznik pruhů pro autobusy, ale nejenom pro autobusy, v zahraničí často v těchto pruzích mohou, a ono to je i tady, taxíky, případně auta, která jsou naplněná určitým počtem lidí, kde nejede pouze šofér. A samozřejmě už zmíněnou výstavbu trasy metra D, podporu stavby metra, protože ta metro není závislé na stavu na povrchu. A celkově bych zmínil samozřejmě, že tu průjezdnost, ty kolony, které brzdí dneska veřejnou dopravu, tak samozřejmě celou řadou opatření, která už tady byla taky zmiňována k tomu, aby se omezila osobní doprava v centru, aby lidi přesedli spíše na tu veřejnou dopravu.